Takže čusty, MCM u nás u dalšího videa, dneska je to mumu.io, jdeme na to. Tady to je to v podstatě survival hra, něco jako Minecraft. Je tady v podstatě gold, za který si pak v shopu kupujete čapky, který něco dělají, nějaký nemá žádný efekt, jsou tady i klany. Já si tvořím, prdle. Klan. Duhup. Který, to doufám, že se někdo připojí. Teď se natěžíme zlatíčko, ať máme na čapičku, když to nepotřebuju. Pak, když po každém roce, nebo pak už to je po několika rocích, se vám přidávají updaty. Tady máme začáteční loosekeřů, po jednom roce si můžeme brát meč nebo lepší sekeřů. To je nějaký noob, ty vole, u mě se bojím. Je Vaux Team, wow, ty vole, ne, nechně, vidíte, že on už má ten meč, ty vole, ne, nechně. Uf, ty vole, nechal mě. Těžím dřevo. Foodem si pak můžete koupit jabko, tím se dohýlujete. Natěžím. Tady já si vyberu. Nevím, to je těžký. Větší damage nebo víc těch surovin. Damage, aby to bylo trošku závažnější. Těžíme si hodně foodu. A pak na to půjdem. OK. OK, máme 80 jídlo, jdeme útočit na ostatní hajzly. Zpomínám, kde je v našem klanu, jsem tady sám, nemám kamarády. Takže, kde jste někdo? To počítáme za mnou, někoho vidím tady na minimapce. To bývá teďka se na... Oh. Jak říká jsem, pojď sem. Pojď sem. Hajzla, yes. Sušenku nebo stonu, já si byl stonu vohli, protože nemám dost toho na sušenku. O, ty jsi někoho viděl? Tady jsem někoho viděl. Tady jsem někoho viděl. Pojď sem. Ježiš, ty máš moje jednu, co to by bylo hrozný, kdyby tě někdo rozbil, co? Ty vole. Ne, teďka ne, musím ne. Pojď sem, ty hajzle, ha? Pojď. Že jsem tvý hajzle. Ne, ale ty ne, my jsme kamarádi. My jsme kamarádi. Uf. Nemáš nějakou málo životů, co? Nebo i to pro ne, už má víc než já, tak se začne natěžit. Jíro. Ty jsi někoho viděl, pojď sem. Neboj se mě, já ti nic neudělám. Pojď sem. A jsi vole, pojď sem, ti říkám. Ok, no jdu za tady tím vám. Vole, ještě všichni někam, ale všichni utíkejte. O, tady někdo je. Hoši. Ty vole, jsou na mě dva. Jo, stíháme ještě jednu hru. Takže já to jdeme od začátku. Za to tady si pak můžete, že s kamarádem obyčku a nastavit si obrovský base, mám tam stone voly, wood voly. Ale tady toho fakt hodně na to. Takže se pak dají set obrovský base a kempit to tam, kde to tam. A já budu atakovat. Jako největší hajzl. OK, mám meč a jdu na to. Protože prostě můžu. Footry hard mod on. Pojď si kamaráde, pojď sem.
Pojď sem. Byš to prvé, ale na to vykašu. Nikoho lepšího. Nikoho jsem tady viděl. Aha, pojď sem. Tu budu se bojovat. To je hejzl. Yes. To je nějaká bejsa. Ale už asi vymlácená. Ne, tak není vymlácená. Vy ne, on se vyšel, jest. Já. Úvod zabiják. Shit, menší ladžík. Menší ladžíky. Fuck, čuvat, papí ladí. Jsem na teď. A si vím, proč ty lidi jak nas... Ne, pojď se, nemáš nemoho životu, to musím dobít. Fuck you, vole. Hajzle. A než tohle se by byl konec pro toto video, pokud se vám video líbilo, chcete další díl, dejte like. Mějte se a čus.